Tak zdravím milovníky všech italských aut, jako je Ferrari a Fiat. A máte tady dneska do soutěže, jsem tady pro vás splašil, tady tohoto lanči. Jedná se o jednodavítku ETD, digitální dvouzónová klimatizace, interiér v kůži, všechno ve vůni, prostě takový klasický italský pelech. No, takže pro ty z vás, který byste tady to auto chtěli, je to vyloženě takzvané Lancia podstromová, stala několik let pod stromem, jak vidíte. Je to prosím vás auto, který jsem musel vzít protiúčtem, když jsme dávali pryč naše autíčko. Jak vidíte, jo, všecko ve vůni, digitální dvouzvonovka, velký rádio, sakra, všecko v elektrice, kůrňa, to je pelech. No, takže je tam technická, kdyby to někdo chtěl. A uděláme to úplně jednoduše, zase klasicky, jo. Technická tam ještě je na rok, jo. Když tady dobe chtít, tak pravidla jsou jednoduchý. Ty vole. Pravidla jsou jednoduchý, děcka. Dokonce ledna to dáme zase do soutěže. Dokonce ledna to dáme do soutěže, na je to 272 000 km. A uděláme to tak, že nebudeme tam dávat žádnou speciální položku na členství. Ale vy všichni členové, kteří tam jste, tak já vás potom na konci měsíce slosuju. Takže na konci měsíce ledna jeden z vás drsňáků a borců, který tam máme v rámci členství, tak dostanete tady tohoto lanči a děláte si s tím suchý vrby, takový ten nejský dar, nedar, no ale na druhou stranu spousta náhradních dílů a auto jede tak, jak má. Je tam pár miniaturních závodíček, které jsou opravitelné. No a myslím si, že to jako stěrače a stahovačka už je féra. Už jde. No, takže italský stroj funguje. Jo, vypadá to, jako by tady natáčel nějaký casting Rocco Siffredi, ale je to asi dobrý. Za ty penízky, ať seš členem za 40 korun měsíčně, nebo kolik tam je to nejnižší členství, nebo za ty 200, nebo kolik. Vy všichni, co máte členství zaplacený prostě, tak máte možnost v lednu na konci ledna vyhrát tady ten pelíšek, tady ten pelech, jo? To je všechno, jde se krásně a zatím ahoj. Ahoj, tak pro spoustu z vás, kteří jste v životě ještě v Lancii nejeli, tak interiér si myslím, že na ty roky vás nadchne. Co se týče té výbavy, tak je tady dvouzónová klimatizace, je tady velký autorádio s podobným počítačem, ukazatel stane úplně všeho, co to auto má, co to auto nemá. Jinak se tady sedí a jede velice hezky, všechny kvality tam jdou bez problému, teďka aktuálně asi tady odešla jedna stahovačka, no a tak to jsou prostě prkotiny. A jinak žere to velice málo, žere to někde okolo 4 litrů nafty na 100 km, což ten těch ETDček není asi nic, co by bylo neobvyklýho. Takže pro ty z vás, kteří máte takzvaně hluboko do kapsy, tak je to myslím taková dobrá volba. Co se týče dálkovej, tak když vidí takový jak po mrtvičce, no ale... No myslím, že asi jo. Technickou to má. Brzdí, takže za ty penízky zase do té soutěže povídám, že to je takový nic proti ničemu. Možná to někomu udělá radost, možná to vezmete jako soubor náhradních dílů, možná to dáte hasičům na podpal, možná si uděláte někomu radost, nebo jako jeho první auto na naučení, takzvaně na rozbití, teďka po zimě. Ideální kára.